Je neděle ráno a nás čeká poslední den přes Rechnpass a jezera se dostat k autu. Za 5 minut 11 a blížíme se k prvnímu jezeru, k tomu nižšímu. Jsme v nějakých 1470 metrech. Teď už jedem kolem vrchního jezera pod Rechnpassem. Jsme posvačili, najedli. Jsme u jezera Rechnzy. Nebo Rechsen, já nevím. Pojedeme směrem na Nauders, tam uhnem doleva do údolí, do Švýcarska, kde máme auto. Přijeli jsme do Naudersu a tady budeme odbočovat. No, jsme v Rakousku a tady půjdeme do Švýcarska. Už naposled. Naposled. Správná poznámka. Opět vjedem do Švýcarska. Asi ho bolí prdel. Myslím, že už ho nemá ani pomalu. Bývající člen výpravy. V pozici vedoucího jezdce za žlutým trikotem. A nemám nejlehčí převod. Člověč, ale přidej, nebo o ten žlutý trikot přijdeš. Já jsem černý.
By nám to nebylo líto, tak nakonec si to musíme zase zpestřit. Byli jsme dole u řeky, i tam máme auto, ale už jsme zase, já nevím, 100 metrů nad ní. Tak doufám, že tam budeme klesat a už pak nepojedeme nahoru. Trikot vedoucího jezdce, žlutý, zase vzadu. Asi přehodnotíme situaci. Jak to jde, pane? Perfekt. Blížíme se k cíli, k autu. Tak jsme zde, projíždíme kolem kempu. Před náma projedeme starý most. Hotovo.